Dobrý večer. Já už vám tu lásku nepřidám, protože tady bylo tolik spoustu krásných věcí. Já jsem se tak dojal. To, co vám teď takzvaně ukážu, není to ani o architektuře, ani o sociologii, ani o pop music. Je to prostě prohlídka jednou nudnou dietní výstavou. Ta výstava se odehrála na jaře tohoto roku a byla to taková vlastně instalace. Vypadá to jako nějaká metráž z IKEA, napnutá na dřevěném rámu. Víte, co dělají s těma dětma, co vyrábějí ten nábytek do IKEA? Když už nemůžou. No, udělají z nich polívku a prodávají je za 10 dolarů tu polívku teda. Ale to není metráž IKEA, to není metráž IKEA. To je normálně mechanicky, ručně omotávaná taková záležitost, říká se tomu niť, kolem toho pevného rámu. Ale vlastně není důležitý, z čeho to je vyrobený, ale jak to působí. Působí to tak, že vlastně ocitneme se rázem v 60. letech, kdy se dělaly takovýhle jakoby opartové věci, které vlastně slouží k tomu, že vlastně je tady nějaký vnímání obrazu. Jedno je mrazivý a jedno je takový jako, no, takový jakoby teplý. A už jsme tady u toho, to jsou ty figury, jo. Spojení té mrazivé geometrie a takový té teplý figurace. 60. léta, 20. století a 19. století. Tady je takové jakoby touha tyto dva principy spojit dohromady a udělat z toho nějaký takový jakoby dojem. Čili, ale ten člověk, co to tvořil, se narodil v roce, no v 70. letech. To znamená, že má určitou zkušenost vizuální. Třeba jdu za svým otcem do koupelny. On se tam právě sléká. Je to taková nepříjemná, není to choulostivá jakoby situace. A tady je žena. Všimněte si, že má ty pruhy širší. To znamená, že to je mnohem méně trapnější. O stupínek méně trapnější. Já jsem vám chtěl udělat takovou rekonstrukci jedné výstavy. Čili v této druhé místnosti se ocitáme na samé propasti konkrétnosti. Protože tam vidíme jenom nějaké takzvané konkréty, zelené konkréty na černém pozadí. Ale to není žádná chladná abstrakce. To je lavička. A ocitáme se v tom samém prostředí milostném. Lavička v parku. Místo setkání, touhy. Chybí tam sice ta konstrukce, ta nosná, ale zůstávají tam nám tam ty části, na kterých se sedá. A jak to souvisí s těma figurama? Souvisí to tak, možná. Tady je další propast, ještě propastnější propast. Elipsa a kruh. To jsou dvě základní geometrické figury. Jenomže to je skládací stolek, pánové a dámy. To je kruhový stolek a když ho složíte, tak visí na stěně jako kruh a když ho vidíte perspektivně v tom parku, tak je to elipsa. Bude tam? Myslím, že jo. Elipsa.
elipsa. Je to hrozně jednoduchý. Tahle ta orientace směrem od 60. let přes tu figuraci toho táty v té koupelně, přes tyhle ty lavičky a přes tuhle tu elipsu jde kam zákonitě? Kam jde zákonitě? No, do sauny. Sauna. Horizontalita a vertikalita. Ne, obráceně. Horizontalita a vertikalita. To je to, čím žijem dneska. Prosím vás, teď my si tady žijeme jak prasata v žitě. Na co si furt stěžujete všichni? Znáte to? Peníze. Všichni se furt stěžují, že mají málo peněz. O čem jsem to mluvil? Jo, utěrky. No, to jsou ty utěrky, které když se s nima otřete, tak nesajou samozřejmě. Všimněte si těch ženských prvků. Botičely. Kdo to dělal? To je pěkný. To se mi líbí. No. Mám takový plán. Prostě spojit komerci a umění. Dohromady. Já jsem si myslel, že se to bude dobře prodávat.